Tolik jasno dalšího videa. Dneska je to unboxing téhletý voňavky. A jdeme si ji rozbalit. Co? No. Je balení, stálo 79 korun. Tak vám to přiblížím. Bícáky tady mají kaš, ty fakt to hustý, až ty záda vzadu. Což je jaký docela pěkný. Yes. Tak jo. Pak tady si můžete čuchnout, jak voní. Jak se vám to stříklo. No to cítím až sem, piju vodu. Tak taky se můžu stříkat, že jo? Což asi teď nebudu dělat. Jo. Jenom abyste věděli, že něco z těch kouknete na tohle video. Prosím vás, moc. My s Ženou, s mým kámošem, máme takový kanál. Jmenuje se Daniel a Ženя testeři. Mám tam už udělaný i intro, všechno, co potřebujeme. A už tam máme všechno udělané. Takže vám tam bylo to intro 2 videa. Takže prosím, nejďte na tento kanál, který jsem vám teď řekl a bude v popisu. Tak prosím vás moc, dejte tam odběr. Protože nás s Ženou by to fakt potěšilo. Protože jsme si proto museli asi hodinu vytvářet nějaký nový účet. Takže najděte prosím ten kanál, budete ho mít jako první odkaz v popisku a můžeme se vrhnout dál na nějaký video. A když se budete ptát, kde jsem ji koupil, no nevím, jestli by byla i přes internet, se můžeme samozřejmě podívat. Tak si zapnu svůj mobil. Voňavky King Lux. Sakra, jsem řekl blbě. Jo. V Amazonu se prodává. Na Amazonu, ale teď se podívám, tady když dám vše. Ne, to je hezký si betonové přejet, taky pizzáka. Díme na toho, prostě se prodává na Amazonu. Jo a jenom, abyste věděli, že to neflákáme, my dva s Ženou na našem kanále, že to neflákáme. Budeme mít kameru Full HD a 4K.
Ale postupně se k tomu dostaneme. Nejdřív jdeme na HD, pak na Full HD, pak třeba na 2K a pak třeba na 4K CP, no. A tak prostě tady flákáme. Se snažíme, jak jste mohli vidět, máme tam intro a já teď natáčím na tady svůj kanál Unboxing Voňavky. Jo, a kdybyste si říkali, no ale přece tam je napsáno Daniel a Ženja testeři. Ano, někdy budou vycházet i vlogy. A abyste ještě viděli, že to flákám, tak můžete dívat na krásnou voňavku. Tak jo. Tady to je scénář, který nemám ještě vůbec dopsaný. A je to na náš kanál. A na svůj kanál to teda budu trošku víc flákat než na to našim, jo. No jo, a jinak už by unboxing mohl samotný skončit. Doufám, že se vám ten unboxing líbil. Pokud jo, nezapomeňte dát like, odběr. Čus!